Nejsou hasiči jako hasiči. Připravte si mobily, dělejte selfiečka, live streamy, 3, 2, 1. Jsou srdcaři. Máme jedinýho velitele v okrese, který nikdy nedojel k zásahu. A ti druzí. Už jsi zrušil ty hasičský ochotnický zóny? Já jsem měl výjezd! Jo, ale nehořelo. Já tě nemám rád. Já tě taky nemám rád. Jedno je ale jisté, oheň nelže. To pole, co hoří, je naše. Jo, A taky to je naše pole a naše cesta. Hasičská jednotka v akci. Jdu, Peťo, máme tě aspoň vyfotit do hřebiště. Sakra! Nový český seriál Co jste hasiči? První díl už v pátek na Vojo a 9. července na Nově.